stopu k pátečnímu závodu máme připravenu dokonale. Stejně tak se nám připravuje i mobilní obrátka. Máme tady první oborce. Filip Nikl jako první dorazil na obrátku na mísečkách. Další v pořadí tady máme Káju. Můžu to už otočit? Takže Kája na obráce. Máme tady Jakuba. Rozhodčí dbá na správný průjezd s obrátkou. Máme tady dvojici Juru a Katku. A jeden ze závodníků se nám vyřítil úplně odinut. Jak je toto možné? To asi závodnice oběhla celé Krkonoše. Dokonce kleje. Máme tady Kláru, šestou závodnici. Ano. Máme tu další dva lyžaře. Adélu a Michala. Kolem. Adéla chtěla obelstít rozhodčího. Nakonec teda obrátku objela. A Michal. Já slyším, můžete. Měl špindl. Kam jedeš ty? Michalova oblíbená štace. Špindl. Adéla nad špindlem. Jiřík. Michal. Trenér. Už pojďme dál. Jeden. Jako v mrdě. Takže se tu nějak pokoušíme dostat dolů do špindlu k přehradě. Klára, vděčný objekt na filmování. Tam máme přehradu. To jsou prostě vymoženosti. Někteří poprvé s lyžema na lanovce.
počasí nic moc. Prej je to hnus. Je to paráda. Hejo. Hromadný úprk na rovinku.